Zdravím, mé jméno je Desi a já vás tu vítám u top 5 nejúžasnějších míst světa. Taky bych vás chtěl upozornit, že jsem zahájil menší soutěž o top 5 náhodných Steam klíčů. Jediné, co musíte udělat, je dát like na toto video a do komentářů napsat hotovo. Vyhodnocení soutěže bude 10. srpna. 5. Světelkující jeskyně Waitomo na Novém Zélandu. Asi 46 metrů pod povrchem země můžete obdivovat tuhle podivnou krásu. Světlušky, které pokrývají strop novozélandské jeskyně, jsou larvy hmyzu Arachnokampa, v překladu pavoučí červ Lumiosa. Když se vylíhnou, připomínají komáry. Ze svého hnízda na stropě jeskyně spouští desítky vláken obalených lepkavým slizem a na ně chytají potravu. Čím jsou larvy hladovější, tím více světelkují. Až jsou opravdu žravé. Když se z nich za 9 měsíců vyklube dospělý jedinec, často uloví a sežerou i dospěláka svého vlastního druhu. Jeskyně samotná je stará 30 milionů let, lidé ji podruhé objevili až v roce 1940, předtím se o ní vyprávělo ve starých moravských legendách. Uvnitř jeskyně, která je velikou turistickou atrakcí, se navštěvníci plaví na lodičkách. Číslo 4. Brána do pekel Darvaza, Turkmenistán. Poněkud strašidelný, přesto fascinující kráter uprostřed pouště Karakum, nedaleko oázy Darvaza v Turkmenistánu, vypadá skutečně jako pekelná brána. Od roku 1971 v něm hoří unikající zemský plyn. V roce 2010 nařídil prezident Turkmenistánu únik plynu spacifikovat, ale všechny snahy byly marné. Číslo 3. Červená pláž Panjinčína. Kdybyste sem přijeli na jaře nebo v létě, viděli byste temně zelený koberec. Ten změní svoji barvu až s příchodem podzimu, podobně jako to dělají listnaté stromy. V tomhle případě jde o porost sestávající z trávy rodu Sauda, jejíž různé druhy rostou v přímořských oblastech po celém světě. Také na podzim mění barvu, ale nejhustatnější pokryt nejvýraznější červenou spatříte jen v Číně. Číslo 2. Jezero Hiller v Austrálii. Jezero uprostřed zalesněného ostrova Middle Island jsou ostroví Reche Reche. V západní Austrálii objeveno roku 1802, 600 metrů dlouhá vodní plocha absolutně nestandardní růžové barvy, oramována bílým solným pásem, budí úžas dodnes. Vědci totiž stále ještě netuší, co jeho neobvyklou zbarvení způsobuje. Číslo 1. Jeskyně Naicha, Mexiko. Fotografie obřích krystalů sádrovce v jeskyni, která se nachází v polopoušti v pohoří Naicha v Mexiku, ohromil svět v roce 2000. Ve zdejších dolech se až do 19. století sádrovec i těžil, některé z nich stále ještě fungují. Během důlních prací byly objeveny 2 přirozené dutiny, když do nich těžaři stoupili, zápali po dechu. První takzvané jeskyně mečů, která leží 120 metrů pod povrchem země, byla objevena v roce 1910. Sádrové krystaly v ní dosahují délky až 2 metrů a v průměru mají až 25 cm. Takže pokud se vám toto video líbilo, budu moc rád, když dáte like, čím mě podpoříte odběrem a napíšete dolů do komentářů, co byste chtěli jako dalších top 5. Já se s vámi loučím a zajcen.